Pomsta, která přichází z onoho světa. Duch zemřelého muže pronásleduje svou stále žijící snoubenku. Nenechte si za žádnou cenu ujít šokující odhalení strašlivé zrady a brutální vraždy. Vítejte v Postopách Paranormálna, kanálu výhradně pravdivých a skutečně šokujících příběhů. Lidé, kteří si říkají jasnovidci, vyšetřují složité kriminální případy a záhadné paranormální jevy, které se vymykají běžnému chápání. Olha Demitko z Ukrajiny a její dcera nám poslali dopis, ve kterém naléhavě žádali o pomoc. Našli jsme něčí kosti u našeho domu a teď nás chce zabít duch. Prosím, pomozte. Před několika lety, když Olha a její dcera sázeli strom za jejich domem, vykopali velmi zvláštní nález. Kosti, které byly zabalené v kusu látky. Byl to docela balík. Bylo jich hodně a všechny byly asi takhle velký, jako můj malíček. Poté se nějaká nadpřirozená síla usadila v domě. Probudil jsem se v noci a viděl entitu stojící v dlouhém rouchu. Olha říká, že i další členové její rodiny viděli ducha té ženy v domě. A poté všichni poumírali. 5 úmrtí v jedné rodině. A všechna se stala 18. dne v měsíci. 18. Teta Věra, dědeček, strýc Serhij, strýc Saša. Olha tvrdí, že i ona už v tuto chvíli měla být mrtvá. Na jaře roku 2017 jí srazila motorka a to se stalo rovněž 18. dne v měsíci. Náraz byl silný. Měl jsem velkou tmavě modrou modřinu po celé noze. Nedávno se stalo, že ducha spatřila i Olžina dcera a o týden později Angelu málem zabilo nákladní auto. Bočnice z vozu se uvolnila a málem jí spadla přímo na hlavu, když procházela kolem. Málem zabilo. Nejvíc ze všeho se bojím o svou dceru. Prosím jasnovidce, aby nám zachránili životy. Experti našeho projektu Kjal Alekperov a Jaroslava Fedorova souhlasili, že Poyer Shower How Jane Pausen a její dceři. Měl jsem včera v noci velice podivný sen. Viděl jsem mladého muže, jak klečí před dívkou. Jakoby jí navrhoval sňatek. Potom k ní zvedl obličej, padl a zemřel. A dívka, její ruce byly celé od krve. A co by to jen znamenalo? Víš, když jsem pracoval s těmi fotkami, uviděl jsem muže, který držel předmět, co vypadal jako srpovitý měsíc. A ten mi řekl, najdi ji. Vůbec nerozumím, koho vlastně mám najít. Zvláštní, ale když jsem pracoval s fotkou téhle rodiny, moji džinové mi řekli, abych hledal ženu se svazkem lebek. Jdeme to vyřešit. Podívej, i jejich domovní číslo je 18. Mohlo by to číslo souviset s tím, co se jim děje? Je někdo doma? Pojďte dál, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Díky za příchod. Podržte karty, prosím. Olha, psala si, že si našla nějaké kosti na zahradě. Potřebuju se napojit na to místo. Podle toho, co cítím, kosti nejsou lidské, ale zvířecí. Počkejte chvilku. Necítím žádnou negativní energii přicházející z místa, kde byly kosti nalezeny. Jednalo se o talisman. Byly tu ponechány, aby přilákali prosperitu do vašeho domova. Chápete? Kosti přinesla žena z vaší rodiny, ale ta už před dlouhou dobou zemřela. Talisman už splnil svůj účel. A teď nepřináší ani nic dobrého, ani nic špatného. Počkejte, moji džinové mi teď říkají, abych opustil ten dvůr. Angela, džinové mi nyní ukazují podivný obrázek. Vidím tě, jak stojíš na cestě. Vedle tebe stojí vozidlo a všechno kolem tebe hoří. Vidím tě obklopenou 18 mrtvolami.
Stalo se to, když jsem byl v Německu. V létě roku 2017 Angela cestovala v Německu a málem se dostala do hrozné nehody, o které informovala všechna evropská média. 2 autobusy se srazily přímo před jejíma očima. Stala se nehoda a 18 lidí v ní uhořelo zaživa. Na kartě bylo napsáno, že Angela měla být v tom autobuse. A když jsme tam dorazili, nezbyly žádné volné sedačky, takže jsme se rozhodli počkat na další autobus. Je tak zvláštní pomyslet, že jsem mohl být taky v tom autobuse. Angelo, můžu si dotknout tvé ruky? Vidím, že tě tenhle duch pronásleduje od dětství. Malá holčička. Začíná se dusit. Ty něco vypiješ. Mléko. Byla převezena na jednotku intenzivní péče, když jí bylo 9,5 měsíců. Matka si s hrůzou vybavuje, jak její malá dcerka málem zemřela přímo v jejím náručí. Holčička se náhle začala dusit poté, co si dala jen několik málo doušků mléka. Mléko, po kterém vaše dcera onemocněla, jí dal někdo, s kým máte velmi špatné vztahy. Moje matka. Moje babička. V kartách jsem viděl, že Olha a její dcera už velmi dlouho nemluvili s babičkou Angely. Nechci to říkat na veřejnosti. Raději půjdeme na dvůr. Jak se jmenuje tvoje matka? Maria. Maria. Nepotřebuju tě. A nepotřebuju tvoje dítě. A ani nepomysli na to, že bys jí porodila. Moje matka říkala, že tenhle paršant by vůbec neexistoval. Myslela tím Angelu, když to říkala? Ano, proklela jí. Pak mohl by duch, který se tě snaží zabít, být k tobě připoután magií uvalenou na tebe tvou matkou. Ty a tvá matka se pohádali kvůli muži, kterého si milovala. Angelinin otec mě opustil, když jsem byla těhotná. Přišla jsem za ním a řekla, že budeme mít dítě, ale on mi řekl, ať jdu na potrat. Olha se seznámila s mužem jménem Mikhailo před téměř 25 lety. Pár spolu chodil více než 1 rok. Muž Olhu často zval ven a tvrdil, že snil o tom, že se jednoho dne stane jeho manželkou. Řekl mi, že měl manželku, ale rozvedl se s ní, ale ve skutečnosti to bylo úplně jinak. Až ve 3. měsíci těhotenství se žena dozvěděla, že ji Mikhailo celou dobu podváděl. Po celou tu dobu muž dál žil se svou manželkou a malým dítětem. Po tom oklamání už se nikdy neodvážila navázat žádné nové vztahy. Tvoje matka si myslela, že je ostuda, že jsi samoživitelka. Názor ostatních byl pro ní důležitější. Ale mohla by být nějak zapletená do úmrtí ve tvé rodině? Ne, ona žádnou magii nedělala. Je to především hluboce nešťastná osoba. Přesně tak. Olha, myslím, že bys měla odpustit svojí matce. Mám pocit, že s tebou a s vnučkou chce komunikovat. Opravdu potřebuje podporu své rodiny. Ale jestliže Angelina babička nikdy nečarovala, tak odkud pochází duch pronásledující tuto rodinu? Ruka mrtvé ženy. Pořád tě drží za hrdlo. Nosí nějaké světlé šaty. Je tmavovlasá a vysoká. Nemůžu na ní přestat myslet. Náhle jsem zahlédl siluetu, která procházela kolem brány. Kde? Tam za bránou. Rychle zmizela. Pojďte sem, do dvora. Když uslyšela hluk poblíž svého domu, hostitelka vyšla ven k jasnovidcům. Dobrý den. Jak se jmenujete? Viktorie, já jsem vás viděl v televizi. Třesete se. Co se vám stalo? Omlouvám se, já se necítím dobře. Opatrně, opatrně, opatrně. Je to, jako by tě něco škrtilo. Ruka na tvém krku. Přesně to samé se děje teď i jí. Viktorie je mladá maminka. Její manžel v současné době pracuje v zahraničí a v poslední době se u ní objevily vážné obavy ohledně jejího života. Nemohl jsem pochopit, jestli Viktorii škrtila ta samá žena, která pronásledovala rodinu Olhy, nebo jestli to byla jiná entita. Pomoz mi.
Musíme si o tom promluvit, vrátíme se a určitě ti pomůžeme. Neměj žádné obavy. Měli bychom se rozejít. Vydám se k Angele a Olze domů. Třeba tam objevím nějaké nové informace. A zkusím se naladit u Viktorie. Mohl bych dostat sklenici vody? Co tam je, Jaroslavo? Je tam mrtvý muž, který stojí. Má takové tmavé oči, které jsou podobné těm tvým. To je táta. Mezitím se Kjal Alekperov pokouší naladit na entitu, která pronásleduje Viktorii. Jsi vázána k nějakému mrtvému. Vidím ho, jak trhá obrázky ze zdí. Probudil jsem se brzy ráno a zjistil, že moje ikona Panny Marie ležela na zemi a stejně tak i moje svatební fotografie. Mám pocit, že tohle je nějaká forma pomsty. Tenhle duch se tě snaží udusit. Stává se mi, že se probudím a nemůžu dýchat, jako by mě někdo škrtil nebo dusil. Počkej, kdo je ten muž, který ti zanechal ty hluboké jizvy na těle? Můj nevlastní otec. Mě hodně byl a často mě škrtil. Byly mi teprve 4 roky, když jsem s ním začala bydlet. Moje matka se k němu nastěhovala. Ta jizva je od něj. Ale tvoje matka viděla, že tvůj otčím tě zneužíval. Proč nic neudělala? Vůbec jí to bylo jedno. Sousedé mě zachránili, ale odvezli mě do sirotčince. Matce Viktorie byla odebrána rodičovská práva a její biologický otec ji odmítl přijmout do své péče. Počkejte, tamhle vidím nějakou siluetu. Je to duch muže. Prosím, pomoz mi. Pomoc. Pokusím se provést rituál k usmíření ducha. Někdo mě zezadu postrkuje. Co ode mě chce? Ještě nevím, kdo to je, ani proč tě chce zabít, ale stojí přímo vedle tebe. Vidíš ho? Přede mnou je bílá silueta. Bílá silueta. Zvláštní je, že Kjal Alekperov vidí ducha muže, zatímco Jaroslava Fedorova vnímá ducha Olžina otce ve svém vlastním domě. Existuje mezi těmito jevy nějaká souvislost? Tati, řekni mi, proč pak přišel? Přišel ti pomoct, protože tě měl velmi rád. Je pravda. Ještě moment. Pozdravil jsem tě a dal ti s Bohem. Přesně tak. Její otec byl jediný, kdo si přišel pro Olhu z porodnice. Když spatřil svou čerstvě narozenou vnučku, ten muž políbil její drobnou ručku. A přesně to samé udělal před svou smrtí, když se naposledy rozloučil se svou Angelou. Nejdřív ukázal na Angelu a potom na moji tašku, kde si držím svoje karty a svoje kyvadlo. Ukažte nám, co je to za entitu a proč stále přichází. Jak jsme tam šli, bylo to čím dál těžší. Vůbec to nechápu. Netuším proč. Cítil jsem nějakou velmi podivnou energii, která vycházela z podlahy. Tam dole je podkova. Můj otec a já jsme opravovali podlahu a on tam našel podkovu. Dal jí zpátky a řekl, nech ji tam ležet. Jeden muž s půlměsícem v rukou. Dobrý den, Jaroslavo. Potřebuji vaši pomoc tady. Musíme jít k Olze. Neboj se. Poradíme si se silou, která tě poutá. Jestli dovolíte.
Moje kniha říká, že tato podkova neškodí. Ten, kdo ti přeje smrt, je ten, komu ta podkova dříve patřila. A kdo byl prvním majitelem domu? Moje kniha říká, že toto místo patřilo ženě a je to ona, koho vidíš ve svém domě. A to vše je proto, že jí byl dům násilím odebrán. Byla velmi bohatá. Byla zbavena svého domu, protože měla majetek. Moje kniha říká, že byla šlechtičná. Charitonenko byl jediný šlechtic v širokém okolí. Byl to velmi známý filantrop. Charitoněnkové patřili mezi nejvlivnější rodiny filantropů a vlastníků cukrovarů v 19. a 20. století. Ivan Charitonenko mladší, který se stal jedním z hlavních majitelů cukrovarů na Ukrajině, proslavil svou rodinu. Během bolševické revoluce museli Charitonenkové uprchnout do Francie, ale jedna z vnuček Ivana Charitoněnka, Maria, zůstala. V období dekulakizace jí bolševici zabavili majetek i dům a osud majitelky tohoto panství zůstal neznámý. V okamžiku, kdy byla ta žena násilně vyhnána z vlastního domova, proklela tento dům a všechny jeho budoucí majitele. Cítím, že se to stalo 18. dne v měsíci. Ta žena se svazkem lebek z mé ranní vize byla bývalou majitelkou tohoto domu. Jaroslavo, musíme provést rituál. Já dům očistím od kletby a ty osvobodíš ducha té ženy. Tvůj dům je teď krásně uklizený. Už se nevrátí. Nicméně, stále je tu ta entita vázaná na Viktorii. Potřebujeme jí taky pomoct. Nějaký duch se jí snaží zabít. On není jen mrtvý. On byl zavražděn. Viktorie, koho si to zabila? Tvé ruce jsou potřísněné jeho krví. Ne, já jsem nikdy nikoho nezabil. Moje kniha říká, že tvůj biologický otec skrývá tajemství nějaké vraždy. Kde bydlí? A není to odsud vůbec daleko. Potřebujeme někoho, prosím. Nechceme s vámi hovořit. Tato žena je manželkou otce Viktorie, ale proč ona ani její manžel nechtějí přijít za jasnovidci? Moje kniha říká, že mladý muž byl zabit. A vy i váš otec máte na rukou jeho krev. Protože můj otec zabil Valeryho, mého přítele. Milovala jsem ho. Ta hrozná tragédie se stala před 3 lety. Můj otec mi zavolal a požádal mě, abych k ním přišel. Měl brzy narozeniny a chtěl, abych jim pomohl s přípravami. Byl jsem překvapený. Nevolal mi už léta. Viktorie tak moc chtěla napravit svůj vztah se svým biologickým otcem, že okamžitě odpověděla na jeho žádost. Takže jsem tam dorazila a pak začala ta oslava. Zeptal se mě na to, jestli s někým chodím. Já jsem řekla, že ano. Řekl mi, že ho mám pozvat. Mladý muž dorazil v podvečer, aby si vyzvedl Viktorii a odvezl ji domů, avšak její opilý otec začal vyhrožovat jejímu nastávajícímu. Vyprovokoval rvačku, pak popadl vzduchovku a řekl, teď tě zastřelím. Valery řekl, tak střílej. A pak jsem slyšel ránu. Valery začal pomalu padat a já k němu přiběhl. Ležel mi v náručí a v mém náručí zemřel. A pak jsem pochopil. Viktoria byla ta dívka z vize, kterou jsem měl před vyšetřováním. Tvůj otec za to nenesl žádné následky. Jak je to vůbec možné? U soudu jsem nesvědčil. Táta mě požádal, abych nikomu nic neříkal kvůli naší komunikaci. Viktoria byla jediným svědkem této vraždy.
A tak když dorazila policie, prohlásila, že šlo o nehodu. Nakonec muž dostal roční podmíněný trest za zabití z nedbalosti namísto řádného trestu za brutální vraždu. Tvůj otec ti lhal. Stejně jako tě dál ignoruje. Projížděl jsem zrovna kolem, když jsem vezl syna do školky a on vyšel ven a ani mi nezamával na pozdrav. Mladý muž, který byl zabit, Valery, moc tě miloval. A ukázalo se, že jsi ho zradila. Viktorín zavražděný snoubenec přichází z onoho světa, protože ho bolí, co udělala. Musíme jít na místo jeho smrti. Byl zavražděn tady. Tu musíš ho poprosit o odpuštění. Můžeme jen pomoct přivolat jeho ducha. Slyším ho. Valerie, odpusť mi. Jsem vinen, ale uvědomil jsem si to teprve teď. Prosím, odpusť mi. Neber mě tam. Já tak moc chci žít. Zavři si oči a rozbij to zrcadlo. Odpouští ti, protože tě stále miluje. Jsem vám za to moc vděčný. To je neuvěřitelné vyšetřování. 2 rodiny, každá se svou tragédií a díky jasnovidcům byly zachráněny životy. Pokud vás tento příběh zaujal, dejte videu like a nezapomeňte odebírat náš kanál. Mnoho dalších úžasných vyšetřování se chystá.